Ahoj děti, seznámte se s paní Mlsnou. To je paní Mlsná, která každý den chodí do cukrárny a dává si něco dobrého. Každý den, úplně každý den, si dává takovouhle porci zmrzliny. 9 kopečků, počítáte správně. V pondělí přišla do cukrárny a kromě svých 9 kopečků také objednala mnohem víc kopečků než obvykle, protože ji přijala sestřenice z Moravy. A tak objednala 168 kopečků, protože sestřenice nepřijala sama, ale také přijala se svými dětmi. Kolik kopečků paní Mlsná koupila? Dám ti na výběr ze 3 možností. Je to 178? Ne. Kdo myslí, že 176? Nevypočítal to správně, ale je to 177. A jdeme na úterý. Opět si nechala svých 9 kopečků a objednala si k tomu, protože dneska už je trošku přejezená, ještě 84 kopečků. Kolik je to dohromady? To spočítáte hned. 3, 2, 1, teď. Ano, je to 93 kopečků. A je středa. Ve středu očekává velkou návštěvu. Má přijet sestra i bratr s početným příbuzenstvem. Objednala si tedy 523 kopečků. Můžeš vybrat z těchto dvou možností, které je správně. A správně je 532. Tak, a máme tu čtvrtek. Ve čtvrtek to kupuje zmrzlinu pravidelně paní Mlsná pro celou ulici. A tak objednala 730 kopečků. A hned víme odpověď. 739. A dáme tu pátek. Pátek potřebuje mít celkem nakoupených 1000 kopečků zmrzliny. Je před víkendem, chce se dobře zásobit, takže 1000 kopečků potřebuje mít. Kolik musí kopečků dokoupit? Jaké je to číslo, aby měla 1000? A je to 991 kopečků. 9 kopečků, co už koupila, 991. A dá jí to tu potřebnou tisícovku. A protože má velkou zásobu, tak v sobotu jenom dokoupí pár kopečků. A přišla dokoupit pár kopečků k těm svým 9. Dokoupila ještě 100, a to víme hned. Je to 109. A máme tu neděli. V neděli nekupuje nikdy moc kopečků. Koupila jenom 66 kopečků. Kolik je to celkem? 75. Výborně. A teď, kdo si chce vyzkoušet například písemné sčítání, tak může začít teď. Psát si, co koupila v pondělí, v úterý, ve středu, ve čtvrtek, pátek, v sobotu a v neděli. Někdo možná zvládnete spočítat i takhle nějak z paměti. Kdo ne, napište si to pod sebe. Nelekejte se, že to bude víc než 1000, to vůbec nevadí. Nezapomeňte napsat si správně jednotky pod sebe, ať jsou pod sebou tak, jak mají být, ne jak to tady mám napsané já. Desítky pod sebe a stovky. A až to budete mít spočítané, tak se tady dozvíte odpověď. Teď si to tady stopněte, to video, protože já za další 2 vteřiny řeknu, kolik těch kopečků koupila za celý týden. Takže teď si to stopněte. A teď říkám, kolik jich koupila. Koupila jich 2725 kopečků. Tak, asi jste dostali chuť taky na něco dobrého. Tak po takovém počítání si určitě něco dobrého zasloužíte. Dejte si něco dobrého, nějakou mlsotu a mějte se hezky.
Ahoj.